Čau lidi, já vás tady vítám u nového videa ze hry GTA San Andreas. Je to druhé video z GTA San Andreaska, co jsem natočil, jo. Sorry za moje dvě první videa, byly fakt hrozný, kvalita na tom prvním byla hrozná, na tom druhým poměrně v pohodě už. Nevím, jak to budou tohle z toho videa, ale doufám, že bude všechno v pohodě. A budu rád za určitě like, aspoň 5 lajků, kámo, na tomhle videu. Jo, jak jsem říkal, budu vám dávat novinky ze hry, co se změnilo, co tam je nového. Furt je to stejný. Včera jsem dal na YouTube tamto video, který jste rozhodně někteří mohli vidět, asi 3 lidi, protože tam jsou tam 3 zhlédnutí, takže tak. Můj YouTube kanál není o moc dobrý, nebo nic na něm není dobrý. No, dneska teda k věci. Dneska si v GTA San Andreas ukážeme, jak vydělat nejrychlejší peníze a celkem zábavnou metodou. Pokud už máte něco nahraný, nebo pokud začínáte, tak vám asi doporučím jednu věc, pokud nemáte zbraně. Já musím najít tady to, ne, tady to není. Doplnit, pozbírat si achievementy a pokud nebudete mít vůbec nic, jako teďkon jsem bez zbraně, jo, jako mám zbraň, ale pokud začínáte, tak vám doporučím tady ty dealery s omamnými látkama. Omamnýma látkama. Ano. Když jednou do něj bouchnete, tak zemře a získáte z něj přes něco málo, nějaké ty peníze. Jakoby poměrně dost, jakoby, ale teďkon v tomhle roce je to celkem těžký, jako. A pokud získáte kreditní kartu nějakého člověka, kterého okradnete o tu kreditní kartu, tak schválně, nic jsem neukradl. V těch otaznících bývají ty věci, jestli jste něco ukradli nebo ne. A nebo ze začátku vám doporučím plnit mise. Mise jsou hodně jednodušší, než hledat tady ty dealery. Takže si zajedete třeba k Big Smokeovi, snad nejlepší metoda, jak si vidět peníze. Tady stopnete si do červeného kroužku a zmačknete levý Alt. Když zmačknete levý Alt, ukáže se vám dole, co máte udělat. Já mám ukrást omamnou látku. Asi každý ví, co to je asi. A mám ji pak přivést. Takže já tam zajedu. Chvíli to bude trvat asi. Nevím, jak to dlouho potrvá. Tady se zatočím. Tohle to vám fakt doporučuji. Na začátek si vydělat nějaké peníze, za začátku dostanete 25 000 nebo kolik to je, takže tak. A doporučím vám plnit achievementy, jako jsou třeba propojit si účet se hrou a tak dále a tak dále. To můžu ukázat v dalším videu na tomhle kanále. A další rady vám ukážu taky v dalším videu. Tohle video nebude nějak dlouhý, jenom vám prostě chci ukázat, jak si vydělat peníze na začátek do GTA San Andreas multiplayer.
na serveru VTLS. Zajdete sem. Tady máte nějaký ty gangstry, co po vás střílí a tak. Musíte zabít všechny. Jo, je to těžký. Některé jsou těžké, některé nejsou těžké, takže tak. A pokud zemřete, tak se spavnete na Los Santos, tedy na tom zdravotním středisku. A další krok, jak získat ty peníze, musíte, pokud chcete, můžete získat můžete je získat kradením, pak těma misema, hejstama a tak dále. Ukážem si asi ty krádeže, pokud mám zbraň. Zbraň nemám. A nebo vám ukážu, jak získávat věci poměrně rychle, pokud víte, kde jsou popelnice. Jo, v popelnicích můžete najít taky zbraně, pokud nemáte zbrojní průkaz, jako já, třeba 3 granáty. Další, jich tady hodně, poměrně dost na parkovišti, tady na tomhle tom. Je tu třeba 5 košů. Teď jsem našel rybu, to vám doplní životy, teďko nic. A dává vám to ještě XPčka. Teď jsem našel hotdog, teď jsem ho sežral. No jo, CJ. Hamburger jsem našel plesnivý, ten jsem samozřejmě nesežral, teď jsem nenašel nic. Jo. A pokud chcete získat rychleji zbraně, kde máte větší šanci na to, tak jsou samozřejmě dodávky, které prodávají jako zbraně a tyhle ty věci. Pokud nemáte taky zbraně a nejsou ve hře tyhle dodávky, pokud najdu nějaké dodávky, abych vám to rád ukázal, ale ve hře, když zmačknete N, tak máte menu. Tady máte různé věci, animace, gesta, styl chůze, boosty a tak dále. Občat, tlustý, starý, gangster. Tady si to vyberete, co budete chtít. Schválně zkusíme styl chůze. Nic to nezmění. No, nevadí. Když mačknete N, tak tady máte poté boosty. Tady máte boosty. Po 10. levelu dostanete první boost. A tak dále. Musíte mít prostě levely, díky kterým se odemykáte věci. Ze začátku, pokud začínáte na serveru sám, VTLS, Welcome to Los Santos, tak vám doporučím si koupit program na ochranu svědků. Já to mám zakoupený, není to nějak nejlevnější, ale vždycky se to hodí, když vás hráč zabije, tak dostanete vlastně nějakou tu částku zpět a můžete prostě aspoň odradíte ostatní hráče, aby vás zabíjeli. V inventáři, pokud půjdete na inventář, tady máte věci, gramy věcí a tak. Ego Chaser 1, Meteorit 1, cigarety 10 cigaret, kondomy 5 kondomů, stírací los 1. Stírací los, když si chcete setřít. Já nevím, jak se tírá, no prostě to setřu. Vyhrál jsem kolik peněz? Vyhrál jsem 20 000 korun. Jo, v losech, pokud ukradnete taky v losy nějakých lidí, tak získáte další peníze. A pokud chcete vážně vydělat celkem jakoby
už to říkám hodněkrát, jako by celkem dost peněz, tak vám doporučím jenom jednu metodu. A to je to za prvé rychlé celkem. Máte tu autosalon a v tom autosalonu musíte jezdit s těma autama a ono vám to vlastně napíše, tady si můžete i kupovat auta, tady tohle auto třeba za 558 000, tady tohle za 4 145 040, tady tohle auto za... Tady si vlastně můžete kupovat i auta a tak dále a tak dále. Já si koupím tady tohle auto. Tady tohle auto je mé oblíbený celkem. Je to dobré auto upřímně, za mě. Pokud máte teda peníze, já jsem měl 1 200 000, nějak tak. A vozidlo stálo 500 000. Takže pokud máte ještě nějaké ty peníze, tak vám doporučím si zajet. Kde to je? Tady na E. Teď si jenom vzpomenout. Potřebujete si prostě zajet sem, jo, je to tu, tady. Sem, když si zajedete, tady je snad za mě poměrně levná, celkem dobrá garáž, máte to blízko. Pokud umřete, nebo tak to máte blízko, tady dole je garáž, kterou si můžete koupit za 468 000 na 24 hodin. Garáž 9. Vystoupím z auta. Auto mám v garáži. Bych ho měl mít teda. Uložit vozidlo. Tak, vozidlo bylo uloženo v garáži. Teďkon, pokud máte uložené auto v garáži, můžete do něj jít jen vy. Máte ho tady prostě celou dobu. Tuto garáž, pokud si zakoupíte, tak ji budete mít na 30 dní. OK, to jsem nevěděl. Dřív to bývalo, že jste to měli jen na 24 hodin, některé ty nemovitosti a tak dále. A pokud si zakoupíte nějakou nemovitost, jakoby obchod třeba, nebo tyhle ty nemovitosti, tak můžete díky tomu získat i peníze navíc, co vlastně prodavač v obchodě třeba získá. No, říkal jsem, že vám ukážu metodu kradení. Každý ví, jak se krade, že jo, GTA San Andreas. No, ukážeme si to normálně. Já to dělám takhle. Vždycky půjdu do obchodu, vezmu zbraň, zastraším tady toho prodavače, namířím na něj, tak uteču rychle, nastoupím, jdu do dalšího obchodu. Prostě takhle rychle, abyste měli prostě, abyste si rychle vydělali peníze. Je to rychlejší, je to snad nejrychlejší metoda. A projdete si celou mapu, aspoň budete znát všechny obchody, kde co je. Tady je obchod s oblečením, tady máte potom obchod klasický. Jo, a tady, jak je ten automat, já vám na něj namířím, na tenhle ten, já si vystoupím, tady tenhle ten obchod. Tady si můžete nějakou kradenou kreditní kartu vybrat a když nemáte kartu, tak to můžete rozstřílet a získáte poměrně dost peněz. No, já jdu teda do dalšího obchodu, ale zabiju tady tohoto dílera. Jo, a pokud vyjde nějaké další video z GTA San Andreas, kde půjdou komentáře, nebo pod short, který jsem dal včera na YouTube, tak si tam mi můžete napsat, jak budeme říkat dealerům. Ano, puntičkáři třeba, něco takového, prostě něco chill. V klidu. Chápete? No, takže já vám nějak ukážu cestu, jak si nejrychleji snad vydělat peníze. Tady máte další obchody. Další obchod vykradete.
klasické prostě krádeže. 11 000, je to poměrně dost peněz, co vám to jako dávají ty obchody a máte to celkem rychle. A pokud vás chytí policisté, jako mě teďkon, možná, nevím. Pokud máte 6 hvězdiček, nemáte se čeho obávat, furt vás budou jen chytat hráči jako policajti, kterých bývá málo na serveru. A teď na serveru je možná jeden krytý policista, ale nevíme, jestli vůbec nějaký policista na serveru je. No, takže zajedeme na místo. Znovu, samozřejmě. Dali jsme si misi, já vám chci normálně ukázat, kolik si vyděláte z mise. Je to mezi 15 000 a 50, nevím jak to je přesně, nejvíce měl 49 000 za jednu misi. A to když splníte, tak jakoby je to dost peněz, vážně. Je to hodně peněz. Pokud si vezmete, že začínáte a potřebujete nějaký peníze. Jo, a pokud nemáte náboje a potřebujete zbraně, což potřebujete na tady tyhle úkoly, tak vám doporučím sundávat ty dealery. Jo. A musíte dávat bacha, když děláte tu misi. Tak, prostě do hlavy je musíte střílet, to máte na one shot. A jde po mně zrovna policista. Možná. Nevím, kdo je to. Šup. Nevím. Prostě si tady pozabíjíte tyhle neřády. A musíte ukrást kokain. Mám látku, pardon. Bude mi zase žlutý $. Tohle si video. Musíte dávat vážně pozor, aby vás nezabili. To hodně blbý. Ach jo, to jsem prostě já. Já to vždycky pokašlu. No, to je jedno. Jdeme na jinou misi, jo? Která bude o dost lehčí. Která vám možná vydělá míň, možná víc, nevím jak to je. Já jsem udělal jenom jednu tady tuhle misi. Pokud znáte single player a znáte, to asi většina z vás musí znát, pana policistu, našeho oblíbeného, tady vám dává mise. Sejměte porodce. Tady máte další mise. Jo, tady tyhle jsou těžší, ale zase jednodušší. No jakoby v něčem těžší, ale v něčem i jednodušší, protože musíte jenom zabíjet jenom člověka, který nemá ani ochránce, nic takového, prostě samotného člověka. Takže jdeme na popaní, tady a je mrtvá, co jsme měli zabít. Spáchali jste zločin vražda. Jo. Těchto zločinů spáchá člověk poměrně hodně, pokud je to GTA San Andreas multiplayer. Je to poměrně dobrý způsob, jak získávat peníze, ale i tak vám to prostě nepomůže, protože můžete získat prostě i tak hvězdičky. Takže pokud chcete vydělat rychlejším způsobem peníze, tak vám doporučím asi spíš ty krádeže, protože vlastně hráči mají menší šanci na to vás chytit a vy samozřejmě máte větší šanci na to získat více peněz. Pokud vás samozřejmě nějací ti hráči zabijí nebo chytnou jako policajti, vezme vám to 5 000, ale to už je pak pro vás úplně jedno, protože máte třeba 1 000 000. Takže vám to úplně u zadku, jestli vás chytnou nebo ne. Protože si vyděláte poměrně dost peněz a ty peníze si můžete
vyhrávat furt. Takže snad nejlepší způsob, jak si vydělat peníze, jsou krádeže. Protože po celé mapě, když budete jezdit, tak získáte hodně peněz. Já, když jsem jedno celé městečko vykradl, kde bylo málo celkem obchodu, tak jsem si vydělal přes 1 000 000. Toho jste se mohli všimnout, že jsem měl 1 000 000, než jsem si koupil tamto auto. Jo. Zajedeme tedy ještě... Doděláme tuhle misi. Máme na to 7 minut už jenom. A je to poměrně těžký, pokud máte ten čas, ale je to daleko od vás. Ale pokud máte rychlý auto, umíte řídit. Líp než já teda, tak samozřejmě tu misi uděláte v pohodě, bez žádných problémů. Takže já zajedu tam, já nemůžu prostě komentovat žádný video, protože já furt bourám. Jo, výborně. Samozřejmě, co se nestane, nabourám a umřu skoro a vybuchne mi auto. Takže bereme si motorku, já jsem prostě motorkář. Takže tak. Doufám, že vám tyhle metody stačily. Samozřejmě na videu dodělám ještě tady tuhle misi. To bude zase poměrně dlouhý video na YouTube. Omlouvám se, jo, bude fakt dlouhý. Asi, ale pokud vám to pomůže, jak získat další věci, tak a pokud chcete samozřejmě vidět víc věcí o GTA San Andreas a novinkách na serveru VTLS, kde teď momentálně hrajeme, tak budu rád za odběr a když lajknete tohle video. Tohle jsem používal taky, to si pamatuju. To hodně lidí dělalo podle mě a už se to rozneslo, protože je to fakt funkční. No, já vám pak ukážu nějaké ty věci. Ještě znovu další video vyjde o tom, jak získat peníze. Part 2 spíš vyjde, protože nechci, aby to bylo dlouhý tohle video, takže tak. Za misi splněnou jsme dostali 36 478 dolarů, což je dost samozřejmě. No, já to dám sem do tohohle videa, jakoby má to 23 minut momentálně to video. Tak i tak do toho videa dám tu prácičku klasickou hráče, co může dělat a co nemusí. Já jsem vám chtěl ukázat tady v tom autosalonu, jak se pracuje poměrně. Mohli jste to vidět před chvíli. Tyhle se vozidlo stojí 550, no jo. Tady stoupnete si jako vždycky do tohle broušku, zmáčknete levý alt a stane se z vás prodejce aut. Jenže proč tu není žádný auto? No, protože náš spoluhráč na serveru dělá to stejný. Vlevo máte napsaný, jeďte s tímto autem pomalu, za každé poškození vozidla se ukazatel sníží. Takže nejlepší asi věc je tady tohle, co jste mohli uvidět u toho předtím toho hráče, co to dělal, když jsem vám chtěl ukázat, když jsem dělal tu misi. Prostě takhle jezdíte do kolečka, tady na tomhle místečku. Nesmíte jet ani rychle, ani pomalu moc. Mezi 65 a 40 km za hodinu, nebo 30. No, teď to máme.
jdeme do prodejny aut, to nás to vyhodí a máme tu další vozidlo. Tady tohle vozidlo, vlevo máte napsané teďkon, jeďte s tímto autem rychle, za každé poškození vozidla se ukazatel sníží jako předtím. Jenže ten rozdíl je v tom, že musíte jet rychle samozřejmě. Žádný pomalý šneček, žádná bába, prostě rychlej musíte jet, musíte jet rychle. Doporučím vám jet mezi 150 a 200 km za hodinu. Máte to lepší, pak z toho kopce, radši když už chcete zatáčet, tak vám doporučím rychlost 150 km za hodinu, protože když vás to moc hodí do smyku, tak můžete nabourat sem do těch stromů a je to vážně blbý, protože akorát můžete celý ten úkol dělat od znovu. Takže zajedeme si zpátky na to místo, do autosalonu. Vždycky musíte to vozidlo po tom úkolu, co máte udělat s tím vozidlem, vrátit do autosalonu a tak dále a tak dále. Za to dostáváte 18 000, to je poměrně dobrá cena na to, takže tak. Je to poměrně dobrý. Za ty peníze, proč ne? Furt jsou to peníze, což jako v téhle hře je to poměrně důležité. Takže jakoby vám doporučím asi hodně. Já už ani nevím, co mám říct. No prostě v téhle hře potřebujete dost peněz. Je to fakt poměrně důležitý, pokud jakoby chcete mít nějaký ten pokrok v té hře. Byl jste chyceni při krádeži. Když okrádáte nějakého hráče nebo jakoukoliv postavičku, tady tu lenstu, tak vám to ukazuje i hvězdičky, že na to nesmíte prostě šáhat, na ty hvězdičky, nesmíte se trefit na hvězdičky. Pokud se trefíte na hvězdičku, tak dostanete bounty, hvězdičky. Já už teď hvězdičky nedostanu, protože mám všechny hvězdičky, že jo, teď všech 6 hvězdiček. A je to poměrně jakoby v pohodě. Není to moc těžký ani vydělávat si ty peníze. Není na tom vůbec nic těžkého. Stačí prostě jenom farmit a hrát. A za achievementy dostáváte vždy jenom 5000 nebo $5000, což je dobrý za ty achievementy. Je to snad nejlepší, co jakoby můžete za achievementy dostat, protože kdyby to bylo 100 000 za achievement, tak je to asi hodně, protože to by asi každý dělal ty všechny achievementy a byli by všichni hodní v té hře a nic hrozného by nedělali a kupovali by se jenom ty nemovitosti, za což by dostávali další achievementy a tak dále a tak dále. No, u tohle z toho videa to bude konec a uvidíme se u dalšího videa. Zatím čau.